A na zelenou. Veli, jestli jsou hráči barvoslepí, tak máš smůlu. Tak na trojuholník obrátěný směrem do dola. Ten se pod tím trůnem, ok, jdu tam. Rezonancia. Robte si stranu, robte. Už psa blinkni dozadu. Up. Beru. Rezonance. Strašně pozdě, nevím proč. Já dosáhnu na buba. Já jsem musel odběhnout. Jo, on jde s Markou. Jo, já jsem neviděl. Vždycky se ti ztratím, tak je to půjde Marce. Blíž už se měl tebe stran? Trošku se natisnite bližšie k tým predošlým rezonanciám. A to je tam Brand, obíhejte s ním. Rezonance. No, vidíte, že to jde. A zase vedľa. Ale pozor, lebo sa bude trošku zvyšovať. A? Beru. A už bude odhadzovať. Rezonance. Beru. Fuck. Up. Beru. Já jsem si vzal do píče toho Ada, počkej. Kde se nikdo? Znova. Už nemám žádný kůdal, jo? Mezifáze. Takže se připravte. Děkuju, první krás. Jdu sám. Děkuju jsem. Bo tebe pojď sem do toho ovládání. Pojď sem úplně. Jsem. Bubo. Všechny rangerka. Tak, na trojuhelní. Teď pedálově. Ještě ců a ty kruse. What the fuck? Děkuju. Děkuju potom. Bubo, pojď na mě. Další kikujeme. Ten obláček nic nedělá, můžeme klidně stát tomu obláčku. Typ se tam to autě a divný. Jdu se nám nakutila. Já už jsem hojší, já jsem druhý jo. Vyspěl kusy. Mám pít, tak to další budem kikovat. No sra. Nevadí. Děkuji. Další kůra. Drodek tady. Další. A směrem na oranžovou. Chatím hymnu. Zabitě malý. Aura.
Halo, připravo se na bronzovou. A na oranžovou rangetka. Marku 20 sekund. Rezonans. Zasa posun ti iba o kúsok. Dobrý. Bude A. Hele, přeber ho. Teď! Bo ho nechám. Ty ho nechám v chvilku. Jo, už ho nechám. Tak, pryč ode mě. Pryč. Rezonans. A Ada, jo, pojď toho dorazit. A oh, nemusel strankovit to, dával jsem nějaký cooldown. Rezonans, posunus. Říkejte. Marku, začas. Bude ad. Tady se připravte, jo, a půjdem z toho ada. Beru ne, ad. Beru bossa. Posun zpátky. A další brandy do speště, Rezonans. Doplňuju se. A zase krásně Marku na mě pryč. Beru a jdem. Máme tu Brandet, jo? Jak máme Bruce taky, tak pryč. Rezonans. Nečetka zpátky na spektře. Beru ho. Pojďte Ada, hned. Pryč, už teď. Beru. Rezonans. Kde Marka přidal se zpět? Tak, kde? Pryč. Bacha. Bacha na ty. Pojďte si personál, teda. Baka, někdo v tom stavu. Rezonans. Yep. A... Berho. Já musím blubově rychle. Jo, dotlačte. Dobré, jo, mezi fáze. Pravý. Beru Adi, takže toho velkého. Ale Rangerská, stojíte zase. Stojte tu zase. Manu. Někdo tam má brand, jo? Nedávejte na to hlavně to velké. Fixejte pryč. Až tak, Kubo, máme tu velkýho Ada, jedem. Až do té mlhy s tím pojď. To nic nedělá. Jen tam dát sprit linku na to. No, fixej. Něco tu dává strašný damage. Brandet. No ale dva je naraz umrl. Já jsem dostal Brandet a dostanilo váze. Jenom se. Kolko máme redbou? Já máme redbou. Druhé, šokujte. A už chtěl redbou. Dávám hymnu. Nedorážete teď ty Ady, vydržte chvilku, ať to dohýlu. Aaaa, nic nedorážíte chvilku. Teď nic nedorazíme. Dneska už ho zrušil. Hlavně mě dívujte, jo, já mám tomu fixej. Připravuji se na bosse. Ver si bosse. Můžeme hero? Bola. Ty Ady dojet. A můžete ty Ady, ale pomaličky. To mám fixej pryč, ale šup. Nikto jít. Beru bosse. Replication, jo, pozor. Rebrandy jsou dvakrát. Beru si bosse. To tobě. Jenom ho natankujte a jedem hlavně bosse, jo? Beru. Připravte se na tohle. Z druhé strany pojdu gule. Rezonans. Mílička, odběhnul do zestupy. Personál cooldown, nesedejte hlavně. Bože. Volna, o rozestupy. Beru bosse. Thank you.
To dáme. Beru. Ticho. Pozor na všetko. Bude velký a... Máš to na sobě, Drodexy, běž už. Jo, yes, a, je to tam. Oh, konečně. Jo, easy. Toho bych to řekl, vole. Easy. Takže... Chvíľku, počkajte, ja sa musím...